Dobrý den, vážení přátelé, mé jméno je Marťas a já vás vítám u dalšího let's play ze hry SWOT 4, tentokrát u mise Ubytovna Taranových dětí. Takže zase opět doporučuji si přečíst toto, popisek mise. Tady máme plán budovy, takže kudy tam půjdeme? Buď můžeme stranou jedna, prvním patrem, anebo požárním nouzovým východem, což je tady. Já bych docela i možná šel tím východem. Tady vidíme hlavního podezřelého. Rukojmí nejsou známí. A tady vidíte časovou osu. Takže koukneme se, co máme za věci. Já si vezmu tady tu M4A1. Reynold taky, Gerard taky, Fieldovi necháme tady tu brokovnici a Jackson taky M4A1. Jinak doufám, že všichni mají tasery. Jo, to vyšlo. A C2, C2, brokovnice, brokovnice, C2. OK, takže souhlasí, ale ještě než se vrhneme na misi, tak bych vám chtěl říct něco, co mě včera celkem dost vytočilo. Jedná se o video Desperado finále, který se objevil na kanále Minecraft Boxu, točil ho House. No a v tom videu se vlastně objevil tenhle ten. No, teď se zase nespomenu. Giant, jo, Giant, což je ten velký zombík. A samozřejmě House nevěděl, že je to, že jo, Giant. A hrozně se divil, co to je. A já jsem si pak pročítal komentáře a prostě to mě tak hodně znechutilo. Prostě snad každý třetí komentář byl typu Housey, dávám dislike, odebírám, teda ruším odběr. Jo, a to jenom proto, že prostě, že neví, že je to Giant, jo. Prostě kvůli takovýhle kravině dokážou napsat, že dávají dislike a ruší odběr. Což mi přijde absurdní, protože každý prostě nemůže o té hře vědět všechno. A to jsou právě ty fanoušci, že třeba, že ho pochválí to video a potom napíšou příklad, jo. House je pěkný video, mapa se mi líbila. Akorát ten velký zombík, to není nějaká obluda, ale je to Giant. Jo, prostě takhle mu to napíšou, že ho pochválí video a ještě mu to prostě vysvětlí. A hned nepíšou prostě to, co se tam objevilo, jo. House dávám dislike, ruším odběr jenom proto, že neví, že je to Giant, jo. Samozřejmě, že jo, se objevili i tací lidé, kteří, že jo, samozřejmě mu to pochválili video. A že jo, řeknu, že je to Giant, ale většina prostě byla těch lidí, co právě psali to, že dávají dislike a ruší odběr. A to mě nesmírně vytočilo, jo. Já jenom, když je tam příklad na sebe, tak to se mi na vás, divácích, možná i fanoušcích líbí, že třeba příklad série Pro Cycling Manager, jo. Tu hru mám celkem nově a vůbec se v ní nevyznám. A samozřejmě chodí mi, že jo, furt komentáře typu, že jo, o těch lidí, co už to trošku znají. A prostě, že jo, dělej tohle, je to lepší, jo. A snaží se mi to vysvětlit, jo. A to se mi právě líbí, jo. No takže asi tak. Prostě nepište takovýhle věci typu dávám dislike, ruším odběr jenom kvůli takým kravinkám. Jo, pořádně se na tom zamyslete, radši třeba autorovi vysvětlete, že jo. Že je to třeba Giant, jako příklad u toho Houseova videa. No, nebudu se tam nějak vrtat, zkrátka jsem jenom chtěl říct, co mě včera vytočilo, no. A už můžeme přejít na misi. Jinak, už jsem to, ještě jedna věcička, co budem řešit. Už jsem to říkal v nedávnom videu a chtěl bych to říct i teď, protože když jsem to točil minule, tak jsem to moc nedal dohromady, tak doufám, že teď už to vysvětlím trošku líp. Jedná se o to, že bych si plánoval změnit jméno. Protože vůbec nevím, jak mě napadlo si dát jméno Marťas.cz. Jak mě to sakra napadlo. To má prostě každej, nevím, ale hrozně moc lidí má tohle jméno. Tak nevím, proč se musel být další, kdo si tohle jméno dá, jo. Že přemýšlím o změně jména, už jsem vymyslel spousta věciček. Jako třeba, co jsem vymýšlel, jo, Batman,
protože se hrozně rád válím v posteli, tak jsem vymyslel jméno Batman. Nebo třeba... No, zkrátka už jsem tak nějak o tom přemýšlel a asi to i udělám. Určitě mi napište i do komentářů, jaký jméno byste chtěli, abych používal, nějaký nový, který ještě nikdo nemá, protože Marta z CZ to má prostě téměř každý, takže asi tak. Plus teda do komentářů mi ještě napište to ohledně toho, co se objevilo v komentáři u toho Houseova videa, jestli jste se mnou, že by se prostě mělo třeba, že to autorovi to video pochválit, když se mu povedlo, a vysvětlit mu třeba, že to, co v tom nepochopil, jako třeba ten Giant, ku příkladu, a nebo stračit toho názoru mu prostě natvrdo říct, hele, prostě ty to nevíš, takže dávám dislike a ruším odběr. Takže tak, ale už tady nebudu říkat takovýhle věcičky a jdeme na misiu. Takže mrskněte tam granát, pánové. Roger that, sir. Fofr. A zase, jo, jako minulá mise. Pane, je to zamčené. No ježiš, ty, tak to asi rozrastne. Jsou taky chytrolíně, ty jo, logicky, když je to zavřený, tak to co? Rozrazím. Pojďte tam granát. Bum. Světlo. Ruce vzhůru. Co se plaká? Jo, Cčkem. Ruce vzhůru! Ruce vzhůru! Ruce vzhůru! Ruce vzhůru! Ruce vzhůru! Říkám. Kruci, zase zmatek. Ruce vzhůru! Ani to neskoušej, kámo. Wow. Tak to bylo hustý! Ne. Tak nebylo. OK. Tak co se dá dělat, no? Nebudeme si to muset dát ještě jednou. OK, takže pokus číslo 2. Tentokrát jsem se rozhodl jít zepředu, protože nahoře bylo celkem rušno. Ale ještě předtím se podíváme na odstřelovačský výhled. OK, tohle vypadá jako rukojmí. A tohle týpka... sundáme. To mě ještě, že to jedno se netrefil, tyjo. Kruci, ne, dělej zaměř. Hustý, ty, já tady všechny vystřílím jenom sniperem. No další, pojďte. No pojďte. Ježiš, nebojte se. OK, tady nikdo. Co tady? Nikdo nový nepřišel. Tak jde na to. Je to vypadá celkem čistě. Takže pánové, otevřete to. No tak, pofr. Jedu. Nemáme na to celý den. No, to víš, že otevři to. Ježiš, to si děláš srandu. OK, už mě štvete, pánové, otevřu to sám. Ne, bombou. Ježiš, říkám bombou. Proč se na to bereš kameru? Ach jo, bombou, tyjo. No, tak se mi to líbí. Tak, OK. Dáme na to bombu, protože tady ty lampíci jsou absolutně neschopní. OK, takže na tři, jo? Raz, dva, tři, jedu! Bob, dovnitř, jeďte. Aha, jasně, počkejte si. OK, nahoru nejde. Pořádně tady zajistěte oblast. Oh. Ne, proč se o něj střílí přes okno? Nech toho, prosím, stůj, teda nestůj. Teda přestaň střílet, tak jsem to chtěl říct. No paráda, zase mě postřelili, tyjo, když si zhebnu, tak už to asi nerozdejchám, tyjo. Zná to tady zleva. OK, zastřelte ho! Vůbec nemyšte na něj, tyjo. To mě tak štve, oni věci na něj jenom koukají a říkají. Jo, vdej se, prostě rovnou ho zastřelte. Zastřelte ho, jinak je to buď a nebo, buď vy jeho, nebo on vás, takže prostě střílejte. Kruci, ty ještě je blázinec, tyjo. Dělej ruce vzhůru. Dělej to, nehraj si tam na chlapáka, jdi k zemi.
Kluci, tady se mi to vůbec nelíbí. Já tak asi stoupnu k těm dveřím, aby nemohlo otevřít. Čiže tohle musíme sklidnit. Tady se podívám pod dveře a těm, co tam je za týku. A koukám celkem rušno. Tak se už se sklidnil, kámo. Tak se hezky spoutejte. Tak tu ženskou se na starosti. Já. Důležitý je nahlásit. Už prostě nechci prožívat to jako minule, když jsem tady musel hodinu chodit. A prostě koukat, kdo je nahlášený a kdo ne. Ježíš, dělají, spoutejí. Nebudu ti... Kruci, proč jsi otevřel ty dveře, ty trole? Dělej, vrať se, naspátek. Ke mně. Proč, tyjo, dal jsem ti snad příkaz, aby si otevřel. Řekl jsem vám, abyste tu leženskou spoutali, to jste neudělali. Řekl jsem vám, abyste neotvírali dveře a to jste udělali. To je fakt hrozný, tyjo. Já. Prostě oni dělají věci opačně, no. To je fakt... No, paráda. Dobrý. Spoutáno. Přidala spoutaná. No, paráda. Tak, Přemka, hoďte plyn. Gas and clear. Here we go. Ještě bych se možná mohl podívat na ostřelovače. Dobrý, to nic nevidí. Tak, hopla, plyn, boom, a jdeme na to. Počuji, to mi chceš říct, že ty ta brokovnice patří tobě, jo? No tak, pánové, ta vypadá nebezpečně, radši ji hned spoutejte. Tak ještě tuhle to spoutejte. Já se podívám, jestli jsem sem důkladně nahlásil tady to. Ježiš, uhni. Kruci, tyjo, tak pustíš mě nebo ne? Dělej, uhni, tyjo. No. To si ze mě děláš. Dělej, vypal. Třeba tam lidi. Ale hlavně mě puste, tyjo. Jo, dobrý. Tady ten týpek je nahlášený. Entry team to talk. Je tedy ženský hlásím a jdeme nahoru. Civilian is okay, ready for evac. Police, drop your weapons. Kruci! Ne, nevšímej si mě. Dobrý. Nikdo tady není. Kruci, tak už se trefíš. Nebo tě mám prosit. No konečně. A dělej ruce vzhůru. Tak se mi to líbí. Tady je ten výcvik, jo? Až asi na třetí ráno jsem osundal tím taserem. Tak dělej, neflákej se, rychle spoutej. A co vy ostatní, proč jste dole? Rychle za náma nahoru. Ne, to ne, to jsem nechtěl. Radši plyna tam hoďte. Plyna. Jo, plyna tam hoďte, pánové. Tak a jedu, neflákám se, nemáme na to celý den. Vám, že tohle my si zvládnem co nejdřív. Tak, bum, no paráda. Ruce vzhůru. Sakra, střelba. Ježiši. No paráda, první oběť. Ne, nestřílej po mně. Jo, tak, hodnej kluk. Já tomu říkám správný chlapec. Já ti jako odeberu zbraň s dovolením. No to jo. To je fakt... Paráda, nám zabili, jakže se jmenuje? Fields? No, co se dá dělat? Musíme to prostě přijmout a musíme se s tím srovnat a jít dál, no. O, taky věci se prostě v životě stávají. Ne, klid! Sorry, kámo, varoval jsem tě.
Tie him down. Já jsem tě varoval. Není tady nahoru se někdo. No, má to celkem barák, velký barák, ono se to nezdá. Ježíš, dělej, spoutej ho, kruci! No, ty lehni, prosím tě. Vůbec, nevím, co to tady zkoušíš, stejně tě zkroutím. Tak, když si to nehlasí, dáme spoutejte. Já se podívám ještě na odstřelovače. Civilian in custody. Why are you tying me up? I thought you were gonna rescue us. Don't leave me here. Co máme tady? Nějaká promítačka? Nic zajímavého. Talk. This is entry team. Teď tu námo hlásíme. A jdeme tady do Deep West. Go when ready. I got it. It's locked. No, paráda. Get her open. Je celkem jasný, že když je to zamčené, tak to prorazím, ale to vy samozřejmě nevíte. Clear so far. Continuing on. Clear. Se kamerka. What a piss poor excuse. Jukneme se tady pod dveře. A koukám tady celkem rušno, pánové. To abych vám tam udělal nějaký dáreček. Ježíš, asi zamčeno, jo. Co tam spolu děláte, to, že se zamykáte? On it, sir. Get the stingers up here. Breaching with C2, sir. A bomba, to vypadá zajímavě. Možná tam nebudou muset ani házet ten stinger. A boom! Kruci, zase ženská se zbraní. Co to je, tyjo? Dělej ruce vzhůru. Tak, jestli v klidu. Tak, pánové, zaštěte to tady. Spoutat. To je fakt naše největší slabina, pánové. Naše největší slabina jsou ženský s brokovnicema. To je naše největší slabina, normálně. Ženský s brokovnicema. Talk, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport. Tak okay, ještě tady ty týpky. Nechce se mi tomu věřit, ale to oni teď nebyli náhodou tam u těch dveří. A teď tady a mrtví. Zajímavý. Tak ještě tady na toho. Pána, spoutejte. Co ještě jenom podívám na odstřelovačský výběr. Tam nic. Entry team to talk. Civilian is okay. Jdeme dál. Zase kamerka. Šoupneme ji pod dveře. Jo, schody. Open and clear. Go and ready. Dobře, dobře, sám. On it. Get down. Hands in the air. Go. Tady už jsme byli. No visible threats. Moving forward. Jack clear. Clear. Dobrý. Pokračujeme. Got it. Falling in. Co tady? Tady jsme byli, že jo? In position. Fall in and prepare to move. At your back, sir. Tady jsme nebyli. Ale stejně, ještě semka nejdem. Podejte. A tady jsme ještě nebyli. Takže juknem pod dveře. Jo, to je ten zadní vchod, jasně. Open and clear. Copy that. Placing a charge. Není zeme dám. Be ready to move. Pohněte prdelkama. Fall in on me. Tyjo, a dokonce i Gerard už je zraněnej, tyjo. To není moc příznivý. Zase tady ukneme pod dveře. Aha, sice nevidíme za roh, ale vypadá to bezpečně, ale i tak tam hodíme plyna. Tak, rychle, hoďte to tam. Ježíš. Podívejte se tady na to, jak se to tady píše. Dveře jsou zamčené. Mám je prorazit? Tak ne, asi co jiného by si s těma chtěl dělat, třeba ty jo. Prep CS, breach and clear. Here comes the fun. Jsou fakt takový úplně primitivové, ty jo. No, boom. A boom. Go, go, go! Police, on your knees. No visible threats. Pořádně tady my zkouříme. Zase jukrem pod dveře.
Opět to vypadá čistě. Get her open and clear it. Fall in on me. A tady nějaký týpek. Je to ten kos, který jsem zastřelil tady přes okno. Regroup on me. O, tam má nějaký boreček utíkal. Jsme si měli dát pozor. Já už opravdu nechci zhebnout. Go. Roger, moving up. Tak kde to tam radši jako první? This place is giving me the creeps. Já nemám na hlavu. Suspect spotted. Police, drop your weapons. Oh, now. The sanctuary is defiled. Your brothers and sisters. We are invading. To me. Don't let them destroy us. Suspect down. Suspect neutralized. Get out of here. What is that? Police, drop your weapons. Dobrý. Oh, to tady to místo se mi moc nelíbí. Tak, pořádně jsme jim to tady vyhulili. A misi dokončena, paráda. Ne. Ne. To ne. Tohle mi... Tuto statistiku mi... Tohle statistiku mi vůbec neukazujte. Vůbec. Jo, dobrý, ještě to nechci. A to už by mělo být všechno. Jo! Konečně! Konečně jsem to udělal tak, abych prostě na konci nemusel hledat nějakého nenahlášeného. Tak OK, ale ještě než pronesu svoji závěrečnou řeč, tak jsem to chtěl říct, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi psali do komentářů, hlavně, že ohledně toho, co jsem vám říkal na začátku o Houseovi a o tom, co se objevilo v komentářích u jeho videa, tak o tom, jaký byste měli návrh na moje nový jméno. Já se celkem přikláním tomu Batmanovi. Jo, ale samozřejmě že se musím podívat, jestli už tam někdo nemá a takový ty věcičky. A jinak blížíme se, ještě nám chybí 10 odběratelů, ale i tak už je to celkem na čase, už je celkem na čase to řešit. Máme 90 odběratelů. Nádherný číslo. Fakt paráda. Ale samozřejmě blížíme se 100 a já celkem doufám, že to dosáhneme. A přemýšlel jsem, co bych udělal za tohleto, za nějaký ten speciálek. A samozřejmě napadla mě klasika, nějaký ten vlog. Samozřejmě, že o něco o mně blíž. A tak. Ale samozřejmě je to na vás, jestli byste chtěli něco jiného, tak pište zase do komentářů. Ale to už je pro dnešek všechno, takže já vám děkuji, že jste se dívali až do konce. No a jestli se vám video líbilo, tak prosím dejte like. A jestli ne, tak nedávejte nic. No a pokud byste mě chtěli sledovat i nadále, tak určitě dejte i odběr. No a to už je fakt všechno, takže aloha.